Na kolbišti má povolen start Barbora Špicarová, Lotus 7, jezdectví oddělení Sajovlané jsou. Připraví se Hozdeková, Berková a Hinek. Jestkyně Jinková, která měla startovat jako poslední, startovat nebude a poprosíme ostatní, jak si jeskyně nebo jezdce, aby si dávali pozor na startu. Máme potom buňku a víc asi k tomu netřeba dodávat. Zatím registrujeme stále 6 kočí, kteří absolvovali parkour bez trestných bodů a budou se účastnit rozskakování. Takže to, co jsem řekl, již neplatí. 7. jeskyně do rozeskakování je Barbora Špicarová, absolvovala parkour bez trestných bodů. Čas 74, tady 18 vteřiny.